22. května. Ještě před východem slunce fotím plameňáka brodícího se u břehu. Hned ráno jdeme do Junguja. Je neděle a tak na tržišti i široko daleko v přilehlých ulicích zatraceně žije. Všude jsou nějaké stánky nebo pulty a kde ne, jsou nakupující lidé. Nejdřív jdeme na internet. Bohužel tu u počítačů nemají sluchátka. Poté, co je obsazeno všech 20 počítačů a u půlky z nich někdo nahlas poslouchá hudbu nebo paří nějakou střílečku, je v místnosti slušný rámus. Zdejším 11letým asi přijde normální nahýbat se odvedle, aby lépe viděli na můj monitor, či koukat přes rameno a pokoušet se slabikovat, co česky píšu. Popoledně se vrháme do víru trhu a snažíme se nakoupit zásoby, klasicky na 10 dní, na cestu do kopců. Polenta, cukr, oves, kakao, to jde snadno, objevíme dokonce i bramborové kaše. Ale paštiky nebo nějaký salám, jakož i ani nějaký kečup v uzavíratelném balení se nám sehnat nepodařilo. Za to ale Lukáš koupil půl litru olivového oleje v přepočtu za 35 korun. Na trhu jsou k mání například také sušení pásovci, ohrané pogy a v jedné ulici se na nejméně 5 místech prodávají spací matrace. Lukáše zlákal řídký kokosový nápoj ve 2litrové flašce. Chutnal prý jako prací prášek. No a protože originální zip na stanu jsme už definitivně oddělali, snažíme se sehnat nový, který bychom našili místo něj. Nejdelší zipy, které jsou k mání, měří 80 cm, my potřebujeme ale asi 270. Kupujeme 4 po 75 cm, které tam budeme muset nějak nainstalovat. Celý den plánujeme, že šití provedeme hned večer, jenže ke stanu se vrátíme za západu slunce a chvíli po něm konstatujeme, že lepší bude na to pořádně vidět a mít na to teplo, takže šití odkládáme na ráno. Fotím jezero, ptáky, rákosí a loďky rybářů na pozadí oranžového západního nebe. Plameňáci mi sami naletnou do záběru. Vypadají jako řada okřídlených šípů, ať to zní jako jakkoliv velké klišé, je to tak. Těžká romantika. Dohodli jsme se, že od jezera zamíříme na západ do oblasti sopek a slaných jezer u městečka Candarave a potom na sever odtud směrem k Arequipě.